Rozdíl mezi propadákem a hitem je velice často prostý. Načasování. Chvíle, kdy přijdete na trh a za jakých podmínek, je často klíčová. A svoje o tom nepochybně zjistí také Galaxy S10 Lite. Výborný telefon a pokud pominu skutečné vlajky, tak můj nejoblíbenější Samsung posledních 2 let. Jeho vydání mohlo ale přijít v lepší chvíli. Jako na zavolenou však přicházejí bezdrátová sluchátka LaMax Dots 2, sponzor tohoto videa. Dots 2 jsou výrazně menší než jejich populární předchůdci a napravují všechny jejich nedostatky. Výdrž je dvojnásobná, sluchátka vydrží 6 hodin a s krabičkou až 30. Je zde také Bluetooth 5.0, USB-C či bezdrátové nabíjení, instantní párování a samozřejmě vylepšený zvukový výstup. Odkaz máte jako vždy dole v popisku videa. S10 Lite je přesně ten důkaz kvalitní plastové konstrukce, o kterém jsem hovořil v recenzi Galaxy A51. Plast je sice pořád lesklý, což se mi moc nelíbí, radši bych matnější, ale nevadí. Především působí zpracování plastových zad i tak o třídu lépe, jak u A51. Těžko se to popisuje, ale telefon je v ruce takový kvalitnější. Velkou zásluhu má na tom však kovový rám, který levnějším Samsungům chybí. Právě díky tomu rámu je telefon bytelnější a máte zdržení mnohem lepší pocit. Takhle to má vypadat. V téhle kombinaci s kovem mi upřímně vůbec nevadí, že je tu hůře leštitelný plast. Klidně může být podobně vyrobeno více telefonů. Plus se mi líbí opět tvary. S10 Lite je hranatější a je podobnější Note jak řadě S, což je přesně můj šálek kávy. Ten modul foťáku je ovšem naprosto zbytečně roztáhnutý bleskem a nápisem Super Steady OIS. Kdyby se radši šetřilo místem, bylo by to za mě lepší. A víte co? Když už jsem byl u foťáků, ty se dost povedly. Hlavní 48 megapixelový senzor má sice světelnost jen f2.0, ale má také novou Super Steady optickou stabilizaci. Řeknu to natvrdo, u Max 4K videa při 30 fps není na téhle stabilizaci nic super. Vypadá to prostě na obyčejnou optickou stabilizaci, přičemž video vypadá dost dobře, ale má občas sklony k šumění a stabilizaci bohužel moc nepomáhá elektronika. Pokud pak zapnete ultra stabilizovaný Super Steady režim, tak natáčíte už jenom ve Full HD a výsledek je svým způsobem působivý. Kvalita je naprosto otřesná a software agresivní, ale díky tomu softwaru a optice je stabilizace úžasná. Záběr je tedy ošklivý, ale neskutečně stabilní a ani prudké pohyby foťák nezmátly. Kéž by se na to video dalo taky koukat. Ku podivu tak oceníte stabilizaci spíše u focení. Každá fotka byla vždy ostrá na první dobrou, nikdy se mi nepovedla rozmazaná. Dynamický rozsah je velice dobrý a barvy s vyvážením bílé jsou ku podivu věrnější než u Zenfonu 6, který se s každou aktualizací odklání bohužel od reálného podání spíše k přesvětlování. Samsung má trochu více saturace a kontrastu, ale tak akorát. Fotky se mi moc líbí. Mohlo by se však krotit do ostřování, to je občas zejména večer až šílené. Večer mimochodem Samsung se Zenfonem občas i prohraje, kvůli špatnému vyvážení bílé, kdy se telefon bojí jako čert kříže žluté a noční režim je občas děs. Radši foťte jen na automatiku. Celkově je to však lepší foťák. Podobný příběh je to u 12 megapixelového širokouhlého objektivu. Samsung tady ještě více ohulil saturaci a kontrast, což je sem tam až moc, ale celkově podává opět hezčí snímky s výrazně širším úhlem záběru. Tak širokém, že dochází ke krajům snímků občas k deformaci obrazu, ale opět. Radši bych měl v kapse foťák S10 Lite. Srovnání se Zenfonem je o to příhodnější, jelikož oběma chybí jakýkoliv teleobjektiv. Což je velká škoda, Samsung přidává jen 5 megapixelový makroobjektiv, který skoro vůbec nevyužijete, ale kvalita jeho fotek je dost dobrá. Právě Samsung má ku podivu nejlepší makrofoťáky, jaké jsem zatím používal. Pokud nepočítám OnePlus 7T, kde se používá na makro šíro s ostřením. Což je mnohem lepší řešení, ale do toho zabíhat teď nebudu. Celkově má Galaxy S10 Lite prostě super foťáky. Ani přední 32 megapixelová kamerka nesklamala. Dynamický rozsah a barvy nejsou ideální, ale na selfies tohle bohatě postačí. Další pochvalu zaslouží display. Jde o na slunci bez problémů čitelný, krásný Super AMOLED panel s Full HD Plus rozlišením a certifikací HDR10+. Jeho hlavní chloubou jsou ovšem úžasně tenké rámečky, díky kterým si připadáte, jako byste drželi jen display. Ani ten malý průstřel pro přední kamerku mi vůbec nevadí. Radši bych jej měl na boku, ale hned jsem si zvyknul. Je dostatečně malý, aby vám úplně zmizel z očí a příjemně zaoblené sklo přecházející do boku umocňuje pohodlný dojem z telefonu. Jsou tu však dvě menší ale.
Jedno je čistě můj názor. 6,7 palců je na mě prostě moc i s takto tenkými rámečky. Raději bych měl maximálně 6,4 palců. Přece jen to není S10 Plus Lite, je to S10 Lite. Nicméně to jsem já. Co však pocítí každý, je optická čtečka otisků prstů v displeji. Ta je patrně ta vůbec nejlepší, jakou jsem u Samsungu zatím používal. Není tak rychlá ani spolehlivá jako ve OnePlus či Realme, ale je dostatečně dobrá, abyste si na ní vůbec nestěžovali. Mně fungovala i lépe jak čtečka v Xiaomi Mi 9. Takže pochvala. Konečně solidní čtečka v displeji u Samsungu. Dost solidní je mimochodem také hardware. Snapdragon 855, 8 GB RAM a 128 GB úložiště plus microSD karty nezní jako light verze telefonu, co? Taky není. Je to nabušená výbava, která pohání nadstavbu One UI 2.0 nádherně rychle a plynule. I přes své jméno je tu hardware loňských vlajek se vším všude. Tedy vlastně se vším všude je zavádějící. Voděodolnost není, jack pro sluchátka taky ne, ani stereo reproduktory. Je tu jen jeden spodní a ten je při nejlepším průměrný. A pak chybí ještě bezdrátové nabíjení. Na druhou stranu je tu rychle 25W drátové nabíjení a telefon je schopen až 45W, ale k tomu potřebujete dokoupit silnější adaptér. Touto rychlostí budete pak nabíjet 4500 mAh, což je dost solidní hodnota a telefon mi vydržel snadno 2 dny běžného používání. Občas o pár hodin díl, většinou s náročnějšími dny a focením o pár hodin méně, ale v každém případě je výdrž bezva. Žádné stížnosti. Celkově bych neměl moc velké stížnosti. Galaxy S10 Lite je hodně dobrý telefon, o tom žádná. Problém je však v načasování a pro Samsung typicky v ceně. Za prvé nechápu, proč se tohle nejmenuje Galaxy S20 Lite. Mělo by to nyní silnější jméno, design je jasně stejný, displej s průstřelem uprostřed taky a nechybí ani foťák s vysokým rozlišením. Tohle mělo být S20 Lite. Nicméně ani jméno by nepomohlo napravit tu cenu. Téměř 17 000 korun je dost za vesměs loňskou vlajku. Samotný Samsung prodává nyní skutečně vlajkové Galaxy S10 každou chvilkou v akcích a můžete je tak najít za nižší cenu. V takovém případě bych si skutečně nevybral S10 Lite. Právě loňské vlajky jsou celkově stále mnohem lepší koupí. Třeba OnePlus 7 Pro, 7T Pro, Huawei P30 Pro či Honor 20 Pro ještě s Googlem, levnější OnePlus 7T nebo ten Zenfone 6. A to jsem se ještě nezmínil o letošní konkurenci. Levnější či stejně drahé bude Xiaomi Mi 10 nebo OnePlus 8. Telefony s letošním hardwarem, rychlejší pamětí, 90Hz displeji, 120Hz displeji, lepšími foťáky, stejnou výdrží, bezdrátovým nabíjením, možná i voděodolností a tak dále. Prostě to budou lepší telefony. Budou za tuto cenu mnohem výhodnější než nově vydaná loňská vlajka. Přesto však může S10 Lite ještě zazářit. Naději mi dává zahraničí. U nás má Samsung mnohem tvrdohlavější cenovou politiku a nastřeluje ceny. Proto bych prozatím za 17 000 korun raději koupil nějakou letošní budget vlajku, které jsou už na obzoru, nebo jednu ze zmíněných loňských vlajek. Případně bych počkal. Pokud totiž klesne cena S10 Lite jako jinde ve světě, třeba na 14,5 tisíce korun a níž, tak by se z něj stala jedna z nejlepších koupí na trhu. Už by to poměřování se Zenfonem, Honorem a loňskými OnePlus bylo daleko snažší. Za těch 14,5 tisíce korun se o Galaxy S10 Lite vyplatí zapřemýšlet. Kor až vymizí z obchodu starší vlajky a zůstane jen letošní S10 Lite za lepší cenu. Jinými slovy, je to skvělý, ale prozatím předražený telefon, který však má ještě budoucnost. V současné cenovce nebude mít brzy místo, ale pokud s ní Samsung rozumně naloží, může udělat S10 ještě menší comeback. Já bych to tomuhle telefonu přál. Přijde mi, jako kdyby ho vlastní výrobce zradil. Nedal mu správné jméno, hlásí se ke staré gardě a ještě vyšel v době, kdy přichází letošní generace vlajek a ceny těch loňských klesají. Jo a ještě nechápu některé výroky recenzentů, že je tohle nástupce S10e. Vážně, 6,7 palcový telefon je nástupce S10e? S10e byla méně vybavená verze, ale hlavně to byl kompaktní telefon. Kompaktní, pro lidi, co nechtěli obří pádlo. Co na tom někdo nechápe?